What's up? Ahoj, já tě vítám u tohle video a tady je Everything, můj název kanálu, teda jak se jmenuji, ale říkejte mi Zenda a my se dneska jdeme podívat vlastně do gymnastické haly do Prahy, do Hradčan, kde už jsem teda byl a musím říct, že to je skvělý. Jediný co, tak je tam ten čas, je tam jenom 3 hodiny na cvičení, což pro nás kalisteniky není zrovna úplně málo, teda hodně. Je to málo, většinou se tak jako 45 minut rozehřívá, nebo aspoň já. A 2 hoďky to je takový jako, to je taky, že končíš v tom nejlepším. Takže to je takový jako, ten čas by mohl být delší, aspoň 4 hodiny, ale nevadí. Budeme tam mít k dispozici vlastně bradla, kruhy, super jako zázemí právě i pro dynamiku. Takže se těším, doufám, že posunu svoji 360. A zároveň nějaký komba, takže ale všechno to uvidíte v tomto videu. A já teď právě razím za kamarádem, za Johnem a společně jdem do Prahy, kde nás možná bude i víc. Takže díky, že sledujete videa, díky, že lajkujete, dáváte odběr a my jdeme na to. A jdem! Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking clout. It be raining now, I keep making sound, go another... Takže ahoj, my jsme právě teď na cestě vlastně do toho, do Hradčan, do SK Hradčan, tady s Johnem a yes, a já se vám asi ozvu, až tam budeme, teď budou nějaký záběry z cesty, takový, vidíme, a vidíme se teda před Hradčanem, takže ahoj. Tak jo, my jsme skoro vlastně už v Praze, trošku nám sněží tady a jak se těšíš na dnešní trénink, Johnny? Dneska budou pecky pořádný. Budou pecky pořádný. A co máš v plánu dneska? Trošku dynamiky a hlavně statiku. My jsme právě dorazili do, jo, do Hradčan, tady. Akorát hledáme teda parkoviště, kde bychom mohli zaparkovat. Trošku je tu víc sněhu, takže to je taky překvapení pro nás. Ale nic na to bychom nebyli zvyklí. Pohoda, celá teplo. Takže tak, takže my to připarkujeme a za chvilku jdeme cvičit, takže let's go. Takže ahoj, my jsme právě dorazili do gymnastické haly tady, jak můžete vidět. A s klukama dáme rozcvičku, na začátek dáme určitě nějakou dynamiku, statiku a nějaký bomby. Co uvidíte, když ještě nedal odběr, like, tak nedávejte a my se jdeme rozcvičit. OK, takže my už jsme vlastně rozcvičený skoro, teď se rozcvičíme ještě na hrazdě, dáme nějaký basic a uvidíme, jak to půjde. Pak je to nejednodušší. Tak co? No. Pak to zkusím, no. Jako zkusím 50, jestli ještě jde, pak jo, jo. Zkusím něco, když mě nebude bolet moc hodně. Jo, jo. A ješ ještě jako něco jiného? 360, umíš jako i nějaký jiný dáváš? No, nebo nějaký veletoče, něco takového. Tak, to je skvělé. Ten jde už to bude pakárna, co z toho vyvíjí?
Co? Vidíš to? Jak tam za... Jo, vím asi. Takhle jakoby zády. Jsem neskoušel. Už vím, co myslíš, no. Ty říká si shrimp play. Jakoby shrimp udrží to nahoru na hrotu. Tak jo, my už máme vlastně po... Nebo ještě máme dynamiku trošku, uděláme. A potom jdeme na statiku, takže ještě dáme něco z dynamiky. Dneska to docela jde, cítím, že ve 360 je posun, ale už mám mozoly, nevím, jestli to jde vidět. A, tak uvidíme, dáme pár pokusů a pak něco ze statiky. Tak jo. Tak jo, tohle to je konec videa, já vám děkuju, že jste se koukali, my teď akorát jdeme domů a jak vidíte, tak nás čekala nečekaná nadílka. Čau. Ahoj. Úplně nový pozdrav jsme vymysleli.